Že to musí být. Musíme vyhrát republiku. Musí to být a pak to dopadne. Vyhrajeme republiku. Pojistil jsem to tady. To bude luxus. A ještě se pojistí v Olomouci, chlapi. (16:30), to je dráha číslo 1. Měla by to být dráha číslo 1. To znamená Zdeněk Kalous, SDH Zbožnov. Ale časově tedy to vypadá nejlépe pro Zdeňka Kalouse, který by se měl stát vítězem, absolutním vítězem této disciplíně na letošním mistrovství České republiky v požárním sportu. No a ten domeček v podání SDH Zbožnov, ten vyšel. Teď mají veliký náskok. Bariéra, ta byla taky v pohodě, Zdeněk Kalous si s tím poradil. Teď už Lukáš Bubeníček. No, 36. vteřina, napojený rozdělovač. A teď poslední úsek. Lukáš Kroupa, hasící přístroj. A ten se mu povedl. Dobrý národní rekord! Poradě se a Zbožnov! Když se podaří celá štafeta, máme tady nový nároďák. Když se podaří celá štafeta, máme tady nový nároďák. Ale vše nám spěje ke startu SDH Zbožnov. No a jde vidět, že kluci jdou opravdu na krev, nakonec jim to vyšlo. No a 26:26. A 26:09 ten rychlejší čas. To je dobré, to je moc dobré. Je určitě výsledek, se kterým chtěli pracovat. A je to moc dobré, protože vítězství ze stovek, vítězství ze štafet, teď všechno spěje k tomu, že Zbožnov bude sledovat své konkurenty a bude alespoň pohledem jistit to, že mají našlápnuto k zisku mistrovského titulu.